Peter Reddick. A tohle je lobby od 6ix9ine, takže jak mu někdo řekne N-word, tak ho insta mu stejně nesničovat. Jinak se zavírá crap game. Běžte hledat, najděte někoho, kdo se dívá do země, nebo ne, kdo se dívá nad sebe a stojí na kraji mapy a rozjeb toho na hovna. To je osad nejvíc free mini hra do piče, jak nemůžete skapat. No, kolik je tady bloků? Tak skapu. Komu to je ležit nejvíc bloků, co jsem kdy viděl, jebeti? Ne! Nahoru, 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 nahoru! Komu to, kolik je tady bloků, ty kolik? Jsme první. Černu jste. Ale prosím, máš nějaký, nevím. Nejdu první, je byla. Jsme ten první. Ne, já se jdu schovat do rohu, já nejdu první. Já se jdu schovat do rohu, já se vás bojím. Vy jste kundy, hladě. To co je? Mačko sama! Ale, vy jste všichni lu... Oni čekali legit na 0 sekund. Káma, ještě do jednoho umřu na začátku a z toho vrchu zase vypnu. Co jsme ale ještě kondo, když žiju. Šukám ti fotra, nemluv. Jo. Jdu píči! Proč rál bych, jak se můžeš joinovat? Jakože rál bych, když cítnu? Šešama. Ani nevíš, co to znamená. Šešama? Myslíš, že Šimonovou matku? Mně nefungoval dvojitý V, to co je? Mezerní. Prosím, boost, když jdeš dog shit. Come on, na. Takže Ráku, já jsi tak moc tě chci podkaderovat, jak jsi s tebou udělal fotku, jak jsi malý z***. Já stojíš vedle mě, což mi po ramena, ty kunda. Já to nedám! Nehraje dokše, no. Jako teoreticky můžu odělat, přejdeme stejně jak nejebal, no už. Kámo, dobrý, to není funny už do kundy, ale... Přešeme. Kámo, to je mu legit! No spíš nehrá, jakoby, reálně. Pojď, prepojď. Pojď. Nice! Let's go! Mrdám, vole! Ne, ty děvko! Vypad... Kámo, má to hluznu možná. Na. Já to mrdám, pičo. Ty seš ležit. Nice. Jo, kurva. A to je klasek, vola. S čím hraku? Čau, Šimone. V klidu. Nevím, pro mě hráku. Tak záží kolikrát. Nech je, kurva. To bude v pohodě. Ale já nevím.
Já nevím, prostě mě se... Nevím. Mně vždycky se chce, tak to je nevhodná situace prostě, jakoby zrovna. A pak někdy jdu, že to beru jako automaticky prostě, já nevím. Ale hlavně to... Hlavně já prostě se někdy řeknu, že... Že jsem prostě nechce hledat videa, tak tam mrdám. Napadni, slabko. No nejsu, že jo. Ale někdy nemám náladu, ale i tak jdu, prostě, já nevím. Vypni můj stream, ty kundo! Dětko, když drž píčo, leží ten vol. Poce, ty kundo! Bom! Ty děvko! Ne! Poce! Jo! Buste, já jste žlaký. To byl buste. Jak to? Co? Kámo, Ivko, ty vyjebanej Maďare, drž píču. Ne, jo! Dobře, jsi to rozmysli. Bejt! Jak ve fotbalu? Bejt it. Až pětý jsi přišel, až pětý. Jdeme, co tady za mě nehru. Oh shit. Aha, slavý buzmen. Ivko, ty kunde zase nám. Slovenská. I love Slovakia. Ty děvko, ne. Počkejte, ha, ne, a, ne, prosím. Nice. Do píči, já to mrdám. Běž potom na tom stromu. Tak to nespozlou mi do mě. Píkný večer s FD. Na. Kvex chodík za pěraček, dík moc, šafa, díky. Já se vážím. BOOM! Díky, Kvex, díky. Dík moc. To je nejlepší booster. Co máš, Žerbko? Se nachal? Chcem vědět. Oh shit, prosím, než je cígo. Dobrý. Full focus, jo? Matouši, full focus. Jo, takže full focus opět, je ve smyčce. Ne, tebe. Po něm, go! No pojďte. Ježiš, vy jste nuly legit, jest to takhle nacháta, ježiš, vy jste cringe. To je za song? Contradiction. To je bangra kokot. Contradiction. Hopi, ty zlůzno. Díkuji, jak jsi to tady pěteček díky.
Chápe, ty seš absolutní nule. Absolutní. No, a teď co? Protože ten týpek ani nic neodhalil. Matouši, full levá, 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 je to full levá. Full levá, by the way, jo? Nemáš zač, když tak fakt dej suba.